Čaute. A dneska s ukážem, jak to vypadá na Mars SMP. No, tohle jsem si zapomněl zapnout. Tak. Čím začneme? Asi spavnem, to tak vypadá. Aby jsme tam udělali trochu víc prostoru. Vyklidili jsme to tam. A půjdem na to. Tak. Co to dělá? Kde můj spawn? Zda. Tak. Ale já jsem si zapomněl doma pickaxe. Ne, pickaxe tam mám. Ale X. Ty opa. Co? Čus? Třeba mít brigádu takovou, no já už mám takovou. Ale tady mohli jako takhle, jo, ale to je dobrý jako, ale jako místo moc, když se kouknu na to. Co mám zase s tím? Fancy. Fast. Že jo, no, když se kouknu takhle, tak vlastně, kdyby tu přidali takovou vrstvu trochu, tak by to jako bylo dobrý jako tady to, aby to měli. Ono. Ne, prosím, že to není. Já jsem, ale blízko, já myslím, že tamhle má být můj dům. Já bych sem rád pomohl, jako. Ty fokot.
sup nemám, víš. Ale kdybyste se chtěli připojit, tak musí jít tady, máte vpisku. A kdyby jste se chtěli připojit na tento server nebo na Discord, tak máte tam odkaz. Třeba pomůžu. Tak kdo je to? Je. Čau. Počkej, tak tebe mám nahlas. Úplně nahlas. Počkej, jak se tě máme tak, zkus. Ježiši, tady ten. Dobrý. Dobrý den. Tak, nepotřebujete nějak pomoc? Já teďka točím, víš. Nevím. Jak nemáš mic? No, že nemám mikrofon, že jo? Tak proč mluvíš? Fakt nechcete? Já nevím, jakože já jsem taky jenom tak jako random přišla, že něco udělám na správnost. Já teďka dělám jako videjko o tom, že budu dělat. Aha. Ale A víte, co jak se se jmenuje tvůj udělal? kanál? Mám tam málo subů. Ale Čeho? já jsem přemýšlel, že zvětším tu hlínu. Ale já jsem builder, víš? Na Discordu. Když se tam koukneš, víš? Tak já ti můžu pomoct. Jo, děkuju. No, tak A jak to vidíš. chcete udělat? Ne, já mám taky... No, Jak to chcete udělat? tak to napiš, jo. Třeba most. Prostě most. Třeba most, no. Mám takový nápad. Budu potřebovat, ať mě uděláš tady ty trochu. Nějak 13. 13? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Myslím, že to má být. Jo, tak. Si to udělej. Já se jdu napít. Nemyslím jako v reálu, ale myslím... Ty fogo, vy tady máte hodně dřeva, tak to berem domů. Hej, to nevadí, že máš málo subs, já mám ještě možná míň, jakože. Ale víš co? Mám nějak... Ale víš co? Ne. Že když se kouknu na telefon, tak když si tam chci se kouknout na ten hlavní, tak mě to tam neukazuje. Je byl ten Iron? Máš to tam dole. Jo. Nic. Že ono, když to vůbec neukazuje. A kdyby se tam koukla, máte X. Nějak normální dřevěný. Tak já se udělám. Počkej, cože? Ne, nemyslím tam to. Tak. Ale rád bych tady Mars přidal ten tree. Však tady je ten tree něco, tree kapitalizátor nebo nějak tak, že to se to jmenuje. Katriátor nebo nějak tak. Ale můžeš se kouknout, můžeš dělat sdílko. Já se rád kouknu, jestli to tam je. Já ti to pošlu na ten. Jo. Já mám tam jedno videjko, jo. Máš to tam. Jo.
Jo, počkej, tak já se kouknu. Já to nevidím. Tak bylo nějak. No to bylo zase. Jo. Tak. Teďka nevím. Já to asi udělám takhle. Ne, už mám No, ještě napas. si tě to mám neukazuje. Takže nevíš. Webku. Luka. Jak to tam vidíš? Jo, fotku. Počkej. Já myslím, To že tam se vidím. Já mám odběr. O, děkuju. To je Discord, jo. Ukaž mě to. Ono, když nemáš ještě jakoby žádné, tak se ti tam ani neukazuje, že jo? No ale já Jako, jsem že to máš. dával, víš? Aha, tak nevím. A teď ti to smazal. Máš 45, 43. Dík čas. Jo, takhle. A když na to klikneš, zobrazit kanálu, Tak normálně tam je to tvoje video. Teď nevím, jak se jmenuje. Poprvé hraju s vámi v Forzu, no a dát očist nebudu, protože to úplně zklamałem. jo, no tak to je normál, ale na telefonu to vůbec nevidím. Tak asi to bude bug. Můžeš zatím vytěžit nějaký ty stouny. No, tak já se jdu domů, protože tam mám ten... Nevím, jak se to jmenuje. Prostě, no to je jedno. Tak. Ty tady nemáš ještě žádný armor, nebo jak? Co? Vy to ještě v tom, kolik chceš to kamene? Stack a půl. Jestli máš. Ok. Jo, to bude za chvilku. Já normálně máme 100 FPS a normálně mi to se seká. Nevím proč. Já mám 20 FPS a nasekal jsem to. Tak to máš lepší než. No jo, jenže já nenatáčím teďko. 200. Já tam musím udělat nějak tam. Nevíš, co znamená ping tabu? Nevím. Já jenom umím stavět, ale nevím nějaký příklad komandy, víš. Jdu se spat. Tyjo.
modula potřebuju. To mi nebude stačit. Lomeno Tak. Mě by zajímalo, proč ty to vězení na tom spawnu. Já nevím, proč mě zničili ten spawn, jaký jsem dělal. Jo, dík. Jdu se stavu dělat slady. 4 taky. To nebude stačit. Počkejte, já si dám tady pro... Ale ty jedeš přes co? Jako počítač nebo jako... No, počítač. No, počítač. Ale jaký notebook nebo normál? Ten. Normální. A kolik máš těch? Teďka. Čeho? FPSek? No. Jakože můj počítač 20. Můj počítač je nějak seskládaný z nějakých 2 mega starých, takže... Kolik je starý? Jako Let. Jako ten počítač je jako, nevím, tak půl rok, ale jakože z 2 starých, jakože třeba... Nevím, jak to popsat. Dobrý. Kamo, já potom musím restartnout ten počítač. Hele, nevíš, kde děláš ty, jak se jmenujou? Náhledovky. Já si buď kreslím, nebo v Canvě. Teda Canvě. Pistar, já nevím, jak se to říká, prostě něco takového. Jak to je? Já nevím, mám za No, zdravím. No, nazdar. Tak asi nějaký, nevím jméno už. Firo. Já nevím, má to neotevřený. Jo. Je to Firo. Čau. Tam hej, Lucko. No, Tam co to máš s hlasem. já nevím, co by se měla s hlasem. Tam ty máš úplně jiný hlas. No, protože jsem se teď rozmluvila, víš? Trošku. Jo, aha. Připoj Asi se. nebudu. Připoj se. Chcete někdo na můj server se podívat? No, já teďka stavím. Ale můžu. Potom. Za 5 Já minut. už jsem tam byla, maličko. Za 5 minut tam Já můžu taky. být. Hej, Lulonko, půjdeš se tady podívat? Já půjdu. Jako, Ona Jo. Lulonka totiž tady je to, jakože. Firo. No, Já se tam půjdu podívat. ok. Teďka musím tady vyřešit nějak ten spawn. Ne, že bych ho chtěl jako zničit, ale Chápu tě. jo. To je No, zdravím. radši se dej na ten svůj barák, ten spawn point. Já ho mám. Jo, tak to je dobrý. Za druhé bydlím asi... Za druhé bydlím asi 100 bloků od spawnu. Tak to ne, můžeš nejsi. vykradnout. Ale víš, že když někdo Ne, Víš, že když mě někdo vykradne, tak jim nahlásíš. dělá i pápa. Kamo, nechceš mi říct, že jako bydlíš tam, jak jsou ty včely? Jaký? Jestli máš nějaký jako takový skleník se včelama. Myslíš, že skleněnej?
Kde je tam No, takový ten skleněný. strom? Jo, ten strom, já jsem si tam počila sapling, ale teda co? Počkej. Cože? A kde? A kde to je? Já, Hej, Lulunko, No, jak daleko bydlíš od spawnu? chci tě ale já vykrást. nevím. Pozor, chci tě vykrást. Na 100%. Já Tam já ji nevím, nevykradu. Reálně ji znám dlouho docela. reálně, já nevím, jak se to pozná, jako, Dej, Stejně kdybych ji vykradl, tak bude, kámo, bydlím jako kousek u včel, no. Cože? Lulunko, no, jak se to pozná? máte tam campfirey. No, nemám tam campfire. Máte tam campfirey, jako ve skleníku. Jo, No to nejsou. jo, jsou. No, Já jsem u nich. Já jsem u toho. Si dělají ze mi srandu. U čeho? Vypadni. U čeho, že jsou? Nebo u čeho, že jsi? U skleníků je. Jo, to je ten, jak jsem si tam počala ten sapling, no to je jedno. Jsem počul rovnou celý strom. Teda co? Cože? Nic. Ale Nic? Ten Nic, sapling mám ale tam naběhnout nerov- a dát ti tam, tam ti dát parfum. Týpek má 2 enchantované zlatý jablka, to si dělá prdel. Ne, už má 3. A jestli budeš krást, tak si mě nepřej. Proč má bedrock? Nevím. Vysvětli mi někdo, proč má bedrock? Počkej, Ne, já se jdu podívat. To jsem tam já dával. Víš, já jsem ji chtěl natočit a ten. Já jsem Ty jsi že měl ze opečko? spawnu. Já jsem dělal spawn. Měl jsem opečko, tam jsem... Nehybejte se. Proč? Aha, mám to partna hned. Já Hej, Lulunko, pojď se podívat na ten server, než tak. Nebo tak počkej, já ti to dám na screen, jako na obrazovku. Já vím, je to Hypixel, ale je to jiný Hypixel, než ho znáte. A proč Můžu? si tam Tak nedáš 60 Hz? Proč? Jo, a jo, vlastně. Prej, proč? A jo, vlastně. Hej, To jo, se je naprosto- mění v tom hej, to je naprosto normální mít takhle jako, že jo, bedrock, že jo, chápeme se. OK, Má se. OK, jo. Třeba když se chci napojit na Skywars. Jsem normálně jakože napojem, no. Tak trošičku, no. Hej, a na co tam jsou ty campfire? Já nevím, jak to Já máme vím, vědět. já vím proč. Já vím, já už znám, já už hraju 6 let. Koukej. Hej, Lulunko, No, koukej na ten stream, jo, koukáš? jo, koukám. Koukej. Nechápu, jak to děláš, ale je to dobrý. Můžeme hrát proti sobě, jestli chceš. Jo, tak ale ne teďko, já tady něco dělám. Tak. Tohle asi bude vše. No, pojďte na spawn. Jestli se Jo, vám já to tam jdu. bude líbit. Jenom teďka nevím, Počkej, já kde se se napadám na spawnujete. hloup. Tady Já vím, kde se spawnu. Jde, Kamu já ještě, počkej, kdeže? Jo, se to, ale no. tak pojď. Uspawn. To kdo tam dal? Uspawn. Ty jsi napsal Já? Spadnu server. a hnedka spadl server. Kámo, hej, Lununko, ty máš úplně zasekaný, kámo, hnedka spadnu server, co jsme se podívali. Tam má nějaký cheaty. Bude má cheaty na to. Čum jo, prostě úplně, Hnedka.
Ne, to je i tady, co tam Koukej, není. koukej jo, koukej na stream. No. Lulululunka. Lulu. Hej, vlijeme. Ty vogu, kolik máš pingu? 259. Hej, No. hej, vlijeme, koukej na stream. Počkej, Koukej jo. Koukám. já vím. Koukáte oba? Jste tady oba? Jo, Vůbec ne. Jak řekni jo nebo ne? I don't know. Please help me. Je těžký s váma. Jo nebo ne? Jo, koukám. jo, koukáme. No, koukej jo. Takový to. Tak jak Please help me. I'm under the water, please help me. Dobře se ti funguje. Jo, protože kam mám na pozadí zapnutých dalších 50 věcí. Jo, to je No pravda. takový ty bedwarsky. Ty bedwarsky jsou hodně PC docela. Jo, teďka byl Jakože tam jsou MP, nebo? TNT Run funguje jakože tak z půlky, no. Tam nefunguje vůbec, protože se napojí na Skywars. Ale mám pro něj mapu už. Koukej jo. Takový to. OneBlock funguje. A Skyblock funguje. Koukej jo. Koukej na tu jo. Prosím, ať nás padne. Dobrý. Tak se dám money. Money? Money? Money. Už se můžeš připojit. Počkej. Můžeš se připojit. Set money. Mod. Set mod. Nechápu, co to je. Give. No, hej, jak to stojí? Give pet? Lepší stavění, lepší grafení. Takhle se to říká. Víš? Si tak, no. I může mi někdo říct, jak dostanu peníze? Lomítko money a dáš své jméno. Myslím. No, ale jako já mám balans, ale když si dám. Ale pojď na ten server. Počkej, money. Ano? Tak. Jo. Jo. Tohle opravím. Jo. Tak. Hej, Lunko, mám ti nechat to zaplý, nebo? A jako co? No já teď budu končit. Na chvilku. Tak to, No jako, aby se tam připojila teď, protože já to potom asi, já to budu líbovat. A nebudu to asi budu. Tak. A teďka jdu... jako já už jsem tam byla, já už to jako vidět nepotřebuji, já vím, jak to vypadá. Ale jako potom se když tak zahraju, že jo. Tak. A tohle... Hej kámo, kdo to je na co to je? Tohle bylo dnešní ZF? video z Ori- mé- Fake Hypixel, Real Hypixel. Všechno je stejné, až na to logo. Tak, a tohle bylo dnešní video z Minix SMP. No, SMP moc ne. Ale bude. Tak, čus.